si suhenky v boxech. Poslední, kdo zbývá zavést, je Carrera. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl závěrečný devátý dostih cena Vážnice. Cena čtvrté kategorie na 2400 metrů odstartován. Sedmička aktérů na trati, kdo půjde do čela dostihu. Zatím je to Stormy Awakening společně se Sisu Henkim. Na třetí pozici je tam na bariéře Bonambo. Na čtvrté následuje Praga Lady spolu s ní Carrera a zbylou dvojici pak tvoří Old Eagle a Magic Diamond. Po první čtyřstovce čeká na aktéry ostřejší oblouk Chuchelské dráhy, se kterým má trochu problém Sisu Henky. Vybočil do zhruba druhé, třetí stopy a uvolnil tedy cestu dopředu Stormy Awakeningovi, ale Sisu Henky pod vedením Jana Wernera už je zpátky ve hře a při výběhu na protilehlou rovinku se vrací na vedoucí pozici. Rychle je tam vepředu, ale také Bonambo, takže 1800 metrů před cílem je pořadí na čele dostihu Sisu Henky Bonambo. Na třetí pozici potom následuje Stormy Awakening. Na čtvrté pozici cválá Carrera, za ní pátá Praga Lady, šestá Magic Diamond a sedmý Old Eagle. Aktéři před polovinou protilehlé roviny a v čele dostihu zástupce stáje Alibaba Sisu Henky v sedle s jockeyem Janem Wernerem. Na průběžné druhé pozici je za ním zhruba o necelou délku Stormy Awakening ze stáje Cardboard s Adamem Florianem a ve vnější stopě ten druhý sled dotváří také Bonambo ze stáje doktorky Evině Slaníkové s Aslanem Kardanovem. Uprostřed pole na čtvrté pozici je to Carrera ze stáje PMA Racing Syndicate s Lucí Fialovou. Pátá je u konce protilehlé roviny Praga Lady ze stáje Pure Nutrition s Martinou Havelkovou. Předposlední šestá následuje Magic Diamond ze stáje Swiss Fans Fedorovič. V sedle Magic Diamond je to Alena Plimlová. A na poslední sedmé pozici pak pole uzavírá Old Eagle ze stáje Farma Pavlin Dvůr s Jiřím Chaloupkou. Aktéři už v lahovickém oblouku do cíle zbývá 800 metrů a na špici dostihu stále si suhenky teď společně s Bonambo. Na třetí pozici zůstává Stormy Awakening, čtvrtá Carrera, pátá Praga Lady. Na šesté pozici Magic Diamond a na sedmé pole uzavírá Old Eagle. Koně točí do finiše do cílové roviny za vedení dvojice Sisu Henky na bariéře a bočící Bonambo na druhé. Ztrácí délky, dopředu jde středem dráhy Stormy Awakening. 400 metrů do cíle, na bariéře stále si suhenky středem dráhy, ale akceleruje Stormy Awakening. Za ním se snaží vydat Carrera s Pragou Lady. Na dalších pozicích potom Magic Diamond, Old Eagle a Bonambo poslední. 200 metrů do cíle, Stormy Awakening v čele, ale utočí Carrera. Na vnější stopě Stormy Awakening ze stáje Cardboard s Adamem Florianem, ale je ve vedení zhruba o půl délky. Carrera se snaží přiblížit, ale bude to druhé dnešní vítězství zelených barev. Stormy Awakening první, na druhém místě Carrera, třetí Praga Lady, čtvrtá Magic Diamond a pátý Old Eagle. To by měl být doběh dnešního závěrečného devátého dostihu ceny Vážnice. Zatím neoficiálně tedy vítězem kůň číslo 2 Stormy Awakening s Adamem Florianem v sedle. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli devátého dostihu. První místo číslo 2 Stormy Awakening, druhé místo číslo 7 Carrera, třetí místo číslo 4 Praga Lady, čtvrté místo číslo 8 Magic Diamond a páté místo číslo 5 Old Eagle.